příští. Dobrý večer! Kapela Nádech Jihlava. Děkujeme. Takže první věc Azuro. Dáme další věc, která se jmenuje Černobílá. Yeah.
Děkuji krásně! Rozjedeme to trošku v punkovějším stylu. S věnováním pro vás, pro všechny, kteří jste dneska přišli. Ahoj, já se omlouvám, mě to z té huby prostě padá. Hej, 2, 3, 4, 5. Můžu poprosit pana zvukaře trošičku tady, i když to trošku nahoukává, jo? Hej, 2, 3, 4, 5, trošku vejš, ale fakt to tady je nějak něco dost. Už ne. Hej, 2, 3. No, zase trošku. Tak zvolníme, dáme pastelová. Pro všechny z vás, kdo se koukají. Ahoj! Bye.
vědět, že jsi mou, že jsi mou. Chtěl bych být malířem, všední krán a namalovat tvou siluetu barvám a namalovat čas. Pastelový barva. A tobě říct, padám pám, že tu jsem, padám pám, za rozkučem, padám pám, a obřezem, padám pám. A tobě říct, padám pám, že tu jsem, padám pám, za rozkučem, padám pám, a obřezem, obřezem. Dáme písničku, úplně novou písničku, kterou jsme naživo ještě nikdy nehráli. Písnička se jmenuje Labyrint. Nedávno jsme ji zveřejnili na našem profilovém odkazu na Benzon. Za touhle písničkou stojí člověk Tom Frere. Kapely nebudu zveřejňovat, každý myslím ví. Tím tomu děkujem za super práci, děkujeme mu za super produkci. A tady máte Labyrint. Yeah.
Děkujeme krásně. Na zdraví, přátelé. Ahoj. A režie nás mává. Máme tady dotaz. Jo, slyšíme to? Jo. Slyšíme to, ano. Tak spíš tady máte vzkazy. Koukám a zdravím všechny od Kamila Jagera. Nebo nevím, jak se to čte. Ahoj, Kamile! Ahoj! Zdravíme, Kamila, ano. Tomáš Stejskal píše super. Jejde. A David Roháček, v těch rouškách to musí být lahůdka, respekt. A ano, je to opravdu lahůdka. Bradu, hubu, nos, všechno mám úplně mokrý. Super. Ale ano, užíváme si to. My vám je potom vyždímeme. Posledně vlastně by se dalo i vydražit, že? Nezapomenutelný zážitek a taková spocená rouška si myslím, že vůbec není špatná. No. My děkujeme za příspěvky a budeme pokračovat. Jedna opět rychlejší písnička přátelská. Tímto bychom vlastně zde v Brně, kde jsme vlastně možná v tomhle složení kde nehráli. S vámi, Brňané, bychom se chtěli stát přáteli. Tak, já bych chtěl ještě, než spustíme tuhle věc, pozvat sem protagonisty a lidi, kteří tuhle tu akci pořádají. Takže bych pozval Davida, Jarmilu za náma na pódium, aby vám trošku o té kultuře do domu trošku něco málo řekli. Ano, tleskejte všichni. Já vás neslyším. Pravda, bude to možná chvilku trvat, přece jenom přes ten dav se sem dostat. Ale ano, už jsou zde, děkujeme. Ahoj! David! Jarmila! Tak já vás zdravím. Já vás taky zdravím. My vás taky zdravíme. My vás taky. Děkujeme. Co byste rádi slyšeli? Zeptejte se nás na něco, protože teď já nemůžu číst, co píšou lidi, takže... Co my, ale my jsme chtěli něco pořádně vidět o tom vašem projektu. No, tak o tom projektu, tak já děkuji všem, kteří nás sledují, všem kapelám, kteří se účastní tady tohoto našeho projektu. A ono už... Mně to připadne jako rok od těch před dvěma týdnama, než jsem to založil. A jako kdyby... Já jsem přemýšlel, co dělat tady v té zajímavé situaci. A vzhledem k tomu, že streamujeme, tak jsem si řekl, že by bylo hrozně fajn umožnit kapelám, aby mohli k vám až do domu hrát. Tam mám mluvit, dobře? Ha, ha, ha. A vlastně díky tady ještě Jarmile, která tady organizuje strašně moc ty kapely, takže já můžu řešit tu technickou stránku, tak se to tady strašně rozjelo a jí bych velice rád poděkoval Robinu Suchánkovi, který se mnou strávil první dva týdny, bylo to živé velmi v Rock Caféčku. A strašně moc taky děkuju všem klubům, kteří se do toho zapojí a všichni to děláme z lásky ke kultuře a k vám, k divákům a doufáme, že se doma dobře bavíte. Tady Jarma by mohla říct, co vás bude ještě čekat příště. Tak samozřejmě veškerý program je na stránce Kultura do domu. Takže tam se snažíme postupně doplňovat aktuální vlastně jména s tím, že to není program na rok dopředu, protože ta situace se může každou chvíli změnit a mění se průběžně. Takže v podstatě stačí sledovat tuhletu stránku, pokud vás to zajímá, pokud chcete prostě zažít trošku pohody a nemyslet tady na to, co se děje a prostě být v pohodě. Nevím, co bych tomu víc řekla. Ahoj. Já bych ještě chtěl... On totiž ten úžasný člověk, ten David, on měl včera narozeniny, takže bych mu chtěl jménem kapely popřát. Všechno nejlepší, je to malý klub nadějný. Počkej, já bych ještě chtěla říct, že tady není jediný, kdo měl nebo má narozeniny. On si myslel, že se tomu vyhne, ale nevyhne. Hadži!
Děkuji, ano. Gratulujeme, je to čest mít tady oslavence přímo. Tak já myslím, že je čas na muziku, ne? Tak, jak bylo řečeno. Děkujeme Davidovi, Jarmile, za zpestření této akce. Všem prostě, OK. A další action. Přátelská. Taky Pikimu, on nás tady točí. Teda zaznamená. Čekám vás, přátelé, daleko za městem, jako by upilí a ve vysoké trávě. Čekám vás, přátelé, cesta je pod chodem, co vás tak čeká a co jestli mi v hlavě. Nejsem já jako ty, nejsem oba stejný, to se ti jenom dá. Nejsem já jako ty, čekám vás, přátelé, daleko za městem, jako by zasněný a cítím se šťastně. Čekám vás, přátelé, dalej se člověkem, slyším průvů pilí a na to čekám vlastně. Nejsem já jako ty, nejsem oba stejný, to se ti jenom zdá. Nejsem já jako ty, děkujeme nejvíc a zase zvolníme, protože Petr už nemůže. Takže další věc se jmenuje Cukr. To je prostě pro vás, pro všechny. Ahoj, všechny, kterých se koukají, všetky, který podporují. Zase probouzím se sám, vedle tebe tyhle rána dobře znám. Jsem tvým idolem, jsem jen loutka, co tě svede jako led, když dostávám. Jsem cukr ve tvý kávě, jsem klíč od tvý. Chvilku vážně, dej svíčky mi hasnou. Na křídle budem nocí plout.
vedle mě, je prosím nezůstávej, nikdy víc nezůstávej. Ten cukr ve tvý kávě, ten píčo tvý kout. Budem rád si chvilku vážně, nej svíčky vyhasnou. Děkujeme nejvíc a máme dotaz. Pozdrav. Máte, spíše tady máte pozdravy a vzkazy. Tak, já to tady najdu. Zdravíme taťku a zbytek kapely. Emílie Vacková. Hezky. Zdravíme Peťu, rodinka, krásně. A jsou tady další ještě. Radka Cahová, zdravíme z ranče, do klobouku přihozeno. Super, tak to děkuji nejvíc. Paráda, děkujeme moc. A. Jan píše, jste super, Tomíku válíš. Tady je s námi nějaký Tomík. Je, yeah, Hadži, ajo, sorry, já vždycky zapomenu, že se jmenuje Tomáš, sorry. A další, Aleš Langhammer. Ahoj, koukáme, ať to hraje. Děkujem. Zdravíme Kolínka a celou jeho rodinu, ahoj. Pak tu máte nějaké potlesky a pozdraví Simona Prnková, Ondra, Hadži, ještě jednou všenej. Děkuji. A Jakub Kuchtík píše, strašně vám fandíme a děkujeme za hezkou kulturní chvilku v této bláznivé době. Kde je Barney, Kačka a Kuba? Barney je doma. Barney totiž sdílí všecko. Možná by bylo dobrý říct, kdo je Barney, možná to nikdo neví. Ten, kdo to ví, tak Barney je můj pes. A já ho tímto zdravím a slibuju, že ještě dneska přijedu. A pak ještě další vzkazy jsou tady, je jich tady fakt hodně. Lety píše, já přišla pozdě, ale přece. A posílá srdíčko. Karel Bartoš, zase spolu, jak za mladá, díky. Kájo, super. A Ela Voda, je lepší zpívat online nebo v realitě, jinak super. Nevím, jestli to je otázka, není tam otazník. To je. Asi to je otázka. To je moje žákyňka. Já teda zdravím tak, dětičky ze školy. To je hezké. Otázka na mě. Elinko, ty mi dáváš. Ne, je to takový zajímavý, je to nová zkušenost, tento koncert je teda hrozně velká zkušenost a děkujeme za ní. Vám tady. Tak a to je prozatím všechno, co se týče vzkazů. Děkujeme krásně, děkuji vám všem, kdo nás sledujete, kdo nám posíláte vzkazy, podporujete tuhle věc, podporujete nás momentálně teď. Děkujeme krásně. Já bych chtěl ještě říct, že opravdu můžete do toho virtuálního klobouku přihazovat a tím pádem podpoříte tuhletu úžasnou věc, tyhle ty úžasný lidi, aby kultura do domu mohla pokračovat dál. Děkujeme. Děkujeme. Jinak další věc se jmenuje Vteřina. Asi předpokládám, že za pár minut se zase sejdeme a tímto chceme pozdravit Míru Třetinu písničkou Vteřina. Míro, ahoj. Thank you.
další zlobý dnů. Vteřinu za vteřinu, věřuj si, a nejsem sám. Těch vzkazů je tady strašně moc. To ne, opravdu. Lidi nás mají rádi. Lidi vás mají rádi. No, já tady mám jeden takový krásný vzkaz, který je přímo na stránce Kultura do domu. Ano. Od Johanky Čížkové. Není možný. Ahoj, lásko moje. Ahoj, tenhle koncert si moc užívám a pomáhá mi při úkolech. Pozdravuju všechny a nejvíc mýho taťku Hadžiho. Snad se si s Barnym užili narozeniny. Děkuji. Jako nejvíc, Hadži. Mimo jiné, i můj pes má dneska narozeniny. Aha, a to ještě není všechno, pozor. Ještě tady přímo na YouTube jsou nějaké vzkazy. Od Karoliny Plaškové, jste nejlepší, mám vás mega moc ráda. A Simona Prnková, Miro, mám vyřídit, že i velký šéf vás sleduje. O bože, vy to bude v práci peklo. Ale děkuji. Velký šéfe, dej Mírovi na zítra volno. No a ještě poslední, teda. Tady máme vzkaz, že Tomáš Andrizík, Andrizíkovi vás zdraví i s Aničkou. Ahoj Aničko, jo, a ahoj. Ještě jsem zapomněla pro paní učitelku vzkaz. Pro paní učitelku od Drahomíry Jirsové, že zdravíme Peťu Vacka a paní učitelku Dašu Draha Štěpán. Děkuju. Těším se na Štěpíka. Děkujeme krásně. Ano. A my vám zahrajeme jednu opět z těch novějších, pod kterou je podepsaný Tom a písnička se jmenuje Stokrát. Doufám, že to nepokazím jako prvé. Ahoj.
se máš a tvá ústa němá, hosto sladce umí lhát. Tukrát vracím ten náš pát, jak trpce víno chutná, mám ještě sílu. Je super, že na vás můžeme vyplazovat jazyk. Ano, vyplazuji ho neustále. A tady kolega v první řadě furt na mě tak zvláštně kouká. Yes, už nekouká. Tak jo. Kolega Piggy. Další věc. V dobré víře. Thank you.
Děkuji krásně. Nejvíce. Písnička s názvem Stíny. Já úplně vidím, jak se tady vlníte. Nebo se mi to jenom zdá. Ale škoda, že teď nebyly kamery na druhou stranu, viď? Ano, ano. Jak se holky i ti chlapi umí vlnit. Krásný, jo. Krásný pohled. Děkujeme vám. Hadžimu i vám na zdraví. Jo, na zdraví. Jsem dal skoro trojku Moravské Slivovice. To škůrně dobré, ne?
A zatím mi to hrá. Kurňa, řekl bych, že jak by v hlavě. Tak, dáme možná poslední, možná předposlední věc. Písnička se jmenuje Souhvězdí. Nějaké vzkazy tady přečíst. Protože jsem se tady... No, pobavilo mě to. Wow. Tak já tady jenom něco vyberu, protože jich je opravdu hodně, pak si to můžete přečíst. Takže Helena Jordánová píše: Zdravíme vás. Díky za skvělý koncert, jste úžasní. Trsáme a bavíme se tu celá rodinka. Miro, nová image nebo jen důsledek zavřeného holičství? Čekal jsem, kdy tento dotaz přijde. Je to to druhé, samozřejmě. Ptal se kdo? Helena Jordánová. Furt to sama. A ještě tady jedna poznámka od nějakého pana Aleša Langhamera. Jo, jo, háčko je háčko, Peťo. Henky, ne? Ne, nejedná se nevím o žádné drogy.
A pak tady máte spoustu, to se nám strašně líbí a užíváme si to a děkujeme. A určitě bych tady jako vyzvala četující o nějaký přídavek. Teď je Helenčina písnička. Já bych chtěl pozdravit všechny úplně, i vás tady. A chtěl bych se zeptat, kolik nás tady vlastně není dneska? Jestli mi tam na to, Jarmilo, koukneš? Kolik nás tady není? Aktuálně mezi 40 a 50 aktuálně. To je úplná paráda. Všechny vás zdravím, ahoj. A tleskám vám, že jste děkujeme. Si našli čas. Takže předpokládám, že poslední písničku zahrajem pro Helenku, která vlastně v klipu účinkovala. A vám všem, co jste tady, vám všem, co nás sledujete, děkujeme za podporu. Děkujeme za podporu této akce Kultuře do domu. My taky děkujeme. Super. Bylo to parádní. Děkujeme krásně. A zase někdy v Brně. A opravdu snad tady s lidma. Play klub. Play klub nelidí. Děkujeme krásně, přátelé!
děkuji vám moc a zase kdy na viděnou. Ahoj, kapela Nádej! Děkujeme nejvíce.